jsem tady, zdržel mě jeden otravný novinář. Pojďte se posadit. Nedal byste si trochu tejko foli? Ne, ty sračky já nepiju. Čo kebych vám nabídl něčeho ostrejšího? Tu máš. Čekal jsem, že to bude něco ostrejšího. Pamätáš, kolik jsme toho spolu vypili a snědli? A pamätáš si, keď ti bylo v té hlavě o těch klobáskách tak blbě? No, o tom bych nerad mluvil. Já myslím, že je čas sa rozdeliť. Pretože ja si myslím, že ja to mám do Prahy veľa daleko. No ale ja bych to měl do Bratislavy taky daleko. No a tak je na čase sa rozdeliť. Asi máš pravdu. Asi hej. Ten trápnej fotograf už je tu zase. Vypadni. Ty chybaj do ryti, nebo tě flachnem. Klídej, Vlado. No, dáš si trochu té borovičky domácí páliny? Dám si. Tak na rozdělení. A služím.